sobotní šlágr se Sevillou, pak 7 zápasů během dubna, a sakra důležitých, fotbalisté Barcelony vstupují do klíčové fáze sezóny, kde chtějí pokračovat ve výborně rozjetém ročníku. V boji na třech frontách, Liga, Španělský pohár a Liga mistrů, nutně potřebují kápala Lionela Messiho. Bude ale argentinský mák, který kvůli zranění nenastoupil ve dvou reprezentačních zápasech, k dispozici, nemám strach, musíme si počkat na výsledky testů, prohlásil trenér katalánského klubu Ernesto Valverde. Messi opět prožívá fantastickou sezónu. Ve 43 zápasech zvládl 37 gólů, k tomu 14 asistencí, jenže během reprezentační pauzy ho trápilo zranění. Argentínu nemohl hrát proti Itálii, 2-0, jen z tribuny sledoval úterní debakl se Španělskem, 1-6. Vinou byly svalové problémy. Měly být lehčího rázu, vždyť argentinský trenér Jorge Sampaoli ještě před šlágrem se Španělskem tvrdil, že Messi už normálně trénuje s mužstvem a je připravený nastoupit. Realita ale vypadala jinak, argentinské desítka zápas sledovala jen mezi diváky, kamery pak zachytily, jak své místo opouští ještě před závěrečným hvizdem. Messi mu bylo hodně špatně na duši, když viděl, jaký příděl jeho parťáci dostávají od hráčů ze země, kde od 13 let žije. V Barceloně, kam se Messi po reprezentační pauze vrátil, si ale delší absenci své ústřední postavy nepřipouští, jsem v klidu. Zatím se tímhle nezabýváme, zítra, ve čtvrtek, se na něj podívají lékaři a podle toho se rozhodneme, jaké další kroky uděláme, uvedl ve středu trenér Ernesto Valverde. Poslední zápas s Bilbaem, 2-0, Messi dal jeden gól, odehrál v pohodě, i když cítil drobnou bolest, nebylo to nic vážného. Nebudu říkat nic dalšího, dokud ho neuvidím osobně, dodal úspěšný kouč. Barcelona Messiho nutně potřebuje na hřišti, klub má před sebou náročné období. Už v sobotu jede na těžkou ligovou bitvu do Sevilly, kde chce uhájit 11-bodový náskok v čele La Ligy. Další zápasy následují v kvapíkovém tempu, ve středu první čtvrtfinále Ligy mistrů s AS Řím, o víkendu Liga z Legans, v úterý odveta v Římě a 15. dubna domácí ligový šlágr proti čtvrté Valencii. Aby toho nebylo málo, 21. dubna hraje Barcelona ještě finále ligového poháru se Sevillou, hrajeme tenhle měsíc o všechno, to je realita. Jsme ve hře v lize, poháru i lize mistrů. Čekáme na hráče, až se vrátí od reprezentací, dodal Valverde, postrádat bude určitě francouzského obránce Lucase Digneho, který kvůli zranění nebude k dispozici následující 3 týdny.